Krasobruslařská elita z celého Česka se sjela o druhém lednovém víkendu do Hradce Králové. Právě tady proběhl další ročník tradiční velké ceny Hradec Králové v krasobruslení. Závod byl pořádán v rámci českého poháru v několika kategoriích. Je to 42. ročník, tenhle závod má tady velkou tradici v Hradci Králové, krasobruslení už tady opravdu funguje několik desetiletí. Soutěžilo se v kategoriích nejmladších účastníků, to znamená nováčci mladší, to jsou děvčata první třídy, a nejstarší byly juniorky, to jsou děvčata mladiství až vlastně 18-letý, 19-letý. Byly i tři kategorie chlapců, nováčků, chlapců, mladších žáků, žáků. Samozřejmě kategorie žáků jsou méně obsazeny, v tomto sportu samozřejmě děvčata převládají. V ostatních kategoriích žákovský, to znamená nejmladší žačky, mladší žačky, žačky, jsme měli téměř plný počet závodnic, jako je o tento závod velký zájem. Na ledové ploše Fortuna Areny se vystřídali desítky závodnic i závodníků. Ti nejúspěšnější získali cenné body. Děvčata získávají za tu soutěž určité body podle umístění a podle toho se tvoří žebříček a potom 24 nejlepších postupuje na mistrovství republiky. Velká cena Hradce Králové byla pořádána za finanční podpory statutárního města Hradec Králové.